Dobrý den, vítám vás u dalšího podcastu Týdne podle argumentu. Jsme ve velmi hektickém období, ale přesto, přátelé, slyšíte to ticho? To je mlčení médií a hlavního proudu o tom, co se stalo v Rumunsku. Naopak prezident IQ107 si dal tu práci, aby se aktivně míchal do záležitostí v Gruzii a podporoval nelegitimní prezidentku, nebo k tomu, jak si dostal pokyn. No a lidi jeho typu plní pokyny. Z nějakých hezkých věcí měla jsem to štěstí, že jsem se projela vánoční tramvají číslo 17. V Praze jezdí takový vánoční tramvaje zdobení s kouličkama a hrají uvnitř koledy. Akorát teda místo Karla Gotta, který zněl minulý rok, teď to byl asi Marek Stracený, na rovinu. Já ty dnešní úžasný zpěváky od sebe nedokážu rozeznat a nemám špatný sluch. No, chyba bude někde jinde, než na mém ušním přijímači. Pojďme na zahraniční události. Trumpova cla, to je téma, které pro vás sledujeme, jak víte, také sbíráme reakce zemí, jejich obavy, přístup, který naznačují, že začnou aplikovat po 20. lednu. Tak v rámci EU už od klimatické Uršuly zaznělo, že budeme odebírat více LNG, což by mělo Donalda uklidnit. Je to skvělý přístup k plnění klimatických cílů. Takový čirý, upřímný a vůbec nepokrytecký, nemluví o uzavření mimo jiné také zemědělské dohody se zeměmi Mercosuru. Uršula, to je skutečně trest boží, přátelé. Nově zvolený americký prezident Donald Trump chce zavést cla ve výši 25% na zboží z Kanady a Mexika. Vlády Kanady a Mexika se snaží vyrovnat s hrozbou zvoleného amerického prezidenta Donalda Trumpa, že zavede vysoká cla na vývoz na jejich nejdůležitější obchodní trhy. Obě vlády nyní zvažují své možnosti. Trump chce vysoká cla zavést hned první den po svém lednovém návratu. Odůvodňuje to tím, že Mexiko a Kanada nedokázali zabránit nelegální migraci a obchodu s drogami na hranicích USA. Ekonomové se domnívají, že cla by byla pro Kanadu i Mexiko velmi škodlivá. Zdá se, že v roce 2022 směřovalo téměř 75% veškerého kanadského vývozu do USA. No, tahle ta jako závislost jednostranná, to prostě není dobře, že? Konec konců my o tom taky sami něco víme ve vztahu k Německu minimálně. Západní Asie je v příšerném stavu, aneb Gaza, aneb Sýrie a můžeme pokračovat. Shromáždění OSN přijalo rezoluci požadující okamžité, bezpodmínečné a trvalé příměří v Gaze. Členové OSN se v New Yorku v drtivé většině vyslovili pro příměří v Gaze a pro podporu agentury OSN pro palestinské uprchlíky. První z rezoluce o bezpodmínečném a trvalém příměří v pásmu Gazy a okamžitému propuštění rukojmí byla přijata, kdy 158 členských států OSN s návrhem souhlasilo a prošla navzdory 9 hlasům proti, USA a Izrael, a 13 se zdrželo hlasování. Druhá rezoluce, vyjadřující podporu OSN pro palestinské uprchlíky a odsuzující nový izraelský zákon, který by zakázal činnost agentury OSN v Izraeli, byla přijata 159 hlasů pro, 9 proti, Spojené státy, Izrael, Mikronésie a Paraguay a 11 se zdrželo hlasování, což jsme byli my jako ČR. Zatímco rezoluce Rady bezpečnosti OSN jsou právně závazné, rezoluce valného shromáždění závazné nejsou. Mají však symbolickou politickou sílu, když odrážejí světové mínění. Co iniciovalo jednání a přijetí rezolucí, Palestinci a jejich stoupenci se obrátili na valné shromáždění poté, co USA 20. listopadu vetovali rezoluci Rady bezpečnosti požadující okamžité příměří v Gaze. Sýrie. Bůh ví, co tam bude, teroristé u vlády. Radujme se, veselme se. Jen aby se Spojeným státům ti jejich parchanti nevymkli. Konec konců byli to Američané, kteří tak nadšeně podporovali Talibán, že? Veronika připravila rozhovor s Ondřejem Krátkým, který najdete na našem YouTube kanále. Snažíme se pro vás připravovat zajímavý program. Já už nyní mohu avizovat, že po svátcích se vrátím se sociálními tématy, ať již to bude penzijní reforma nebo zdravotnický systém s vynikajícími odborníky. Budeme rádi, když se zaregistrujete k odběru našeho kanálu a moc za to děkujeme. Jiří Málek se podíval na blížící se volby v Německu a na dvě strany, které sice řadí k levici, ale jsou velmi odlišné a myslím, že s pokračujícím vývojem budou čím dál
odlišnější, protože jedna je progresivisticky šílená a druhá je pro normální lidi. Ta první je Die Linke a ta druhá je Bündnis Sarah Wagenknecht. Zjednodušené a nesprávné vidění německé politické reality se tváří tak, že Die Linke a BSV považuje za spojené nádoby, píše Jiří Málek. Klesá-li jedna, roste druhá a naopak. To ale nepotvrzuje realitu. Po ustavení BSV na jaře a její zisk 10% se nijak neprojevilo na dalším poklesu Die Linke. Voličské zdroje BSV jsou různorodé, něco od Die Linke, něco od AfD, něco od dalších stran. Ale některá zjištění ukazují, že BSV se podařilo mobilizovat část nevoličů. I těch, kdo se do této skupiny přesunuli z bývalých voličů Die Linke, píše Jiří Málek. Také 3 zemské volby na východě, které byly doprovázeny velkým a neočekávaným, proč neočekávaným, poklesem podpory Die Linke a získáním křesel pro BSV v zemských parlamentech spíše potvrzují komplexnost přelévání hlasů. Velký pokles Die Linke se neprojevil nějakým náhlým nárůstem u BSV. Někteří komentátoři uvádí, že dochází k přelévání voličské přízně složitěji a do něho zapojeno více subjektů, včetně bloku nevoličů. A to je vlastně ten největší blok sám o sobě také u nás. Pojďme do Číny. Připravila jsem pro vás graf týdne, doufám, že vám neunikl. Ukazuje totiž statistiku UNIDO, která demonstruje, jak se Čína během velmi krátké doby stala dominantní silou zpracovatelského průmyslu s tím, že její kapacity jsou obří, mají se dostat na 45% kapacit světa do roku 2030. No a zůstaneme u Číny, díky Sabině, máváme na ní. Tak Sabina rychle zpracovala to, co jsem já viděla ve zprávách na CGTN. V Číně se sešli představitelé mezinárodních organizací. Přece jenom u jednoho stolu Xi Jinping, potom Gonzi Ivalová za Světovou obchodní organizaci, Kristalina Georgieva za Mezinárodní měnový fond, Dilma Rousseffová za Novou rozvojovou banku, to je jaksi sestava. Co se na setkání projednávalo? Čínský prezident Xi Jinping sdělil, že Čína je odhodlána rozšiřovat otevírání a přizpůsobovat se mezinárodním hospodářským a obchodním pravidlům na vysoké úrovni a zároveň varoval, že celní, obchodní a technologické války nepřinášejí žádné vítěze. Varovat může, ale dopad to nebude mít žádný. Dále zdůraznil, že země by měly vzájemný rozvoj vnímat spíše jako příležitost než jako výzvu a jednat spolu jako partneři, nikoliv jako soupeři. To je opět něco, co se absolutně míjí s celou americkou politikou, ale zejména s tím Trumpem, který je prostě transakční biznesmen. Podle něj je důležité pohánět rozvoj prostřednictvím inovací, využívat významné příležitosti, které přináší digitální ekonomika, umělá inteligence a nízkouhlíkové technologie, podporovat nové zdroje hospodářského růstu a přeshraniční tok znalostí, technologií a talentů. Konstruktivní přístup, ale myslím, že naráží na hluché dveře. Petr Drulák se věnoval problému Francie v souvislosti s otevřením katedrály Notre Dame. Otevření katedrály přineslo ojedinělý povznášející okamžik v bezútěšnosti současné Francie. To, že Francie momentálně nemá vládu a ani ta, která přijde, nemůže zaručit stabilitu, patří k těm menším problémům, píše Petr Drulák. Vážnější je předlužení země, propad životních i civilizačních standardů a související výměna populace, té evropské za mimo evropskou. A také všeobecná paralýza. Francie sice dokáže rekonstruovat katedrálu, ale není schopna uvést do provozu jadernou elektrárnu. Ta ve Flamanville měla být připojena k síti už před 12 lety. Letošní prognóza zní stejně jako 11 předchozích. Příští rok už to bude. No to je opravdu hodně smutný výsledek, ale ukazuje to prostě to, že Západ je v Bruseli. Kdyby rekonstrukce probíhala podle běžných procedur, bylo by uprostřed Paříže dodnes spáleniště. Macron si toho byl vědom a proto dohledem nad stavbou nepověřil architekta, úředníka či biznismena, nýbrž bývalého náčelníka generálního štábu. Generál dokázal zkrotit byrokracii a postavit do latě líné úředníky lajdácké firmy i blouznící progresivisty. Řada Francouzů zoufala z chaosu, který je dnes obklopuje, soudí, že by armáda měla mít větší roli při řešení společenských problémů, včetně kriminality a migrace. Uvidíme, co z toho do budoucna se vyvodí. To, že jejich země se zatím nenechala pohodit ošklivostí a je schopna i krásy, dává jistou naději. Věnovala jsem se Trumpovým výhruškám, jak uvalí 100% cla na každého, kdo by chtěl se odpoutat od dolaru. Ano, pozice dolaru je stále velmi silná, ale vidíme jisté náznaky slábnoucí pozice, zejména u devizových rezerv. Základní otázka je na blízku konkurent a může to být digitální yuan?
Cla nejsou jednosměrný nástroj, který vše řeší. Vzhledem k tomu, že Spojené státy nemají ani infrastrukturní bázi, ani dost pracovních sil a už vůbec ne v dané kvalifikaci, ani výrobní kapacity, nedokáží ani se všemi sankcemi nahradit dovozy domácími kapacitami. To je úkol na desetiletí, který nutně vyžaduje nasazení chytré průmyslové politiky. Cla mohou v řadě případů poškodit americké spotřebitele a mohou v určitých případech představovat i proinflační impuls, což tedy američtí pracující určitě nepotřebují. V příštích měsících uvidíme, co bude silnější, jestli strach ze ztráty přístupu na významný trh, nasávající světovou poptávku a vyhrožující sankcemi různého typu, včetně těch vojenských a politických samozřejmě, nebo odvaha vydat se jinou cestou a soustavně pracovat na rozvoji alternativ. Měna BRICS to nebude, ale jsou tu jiné možnosti, technologicky vyspělejší digitální měna a aplikace mBridge, nebo slabě úniková varianta využití lokálních měn a dohodnutí clearingu mezi danými centrálními bankami, eventuálně barter jako varianta nejvyšší nouze. Spoléhat se čistě na americký dolar je odrazem unipolárního světa. Ten již dnes neexistuje. Multipolární svět nutně znamená také multipolaritu v oblasti financí. Paradox současnosti, kdy globální jih ovládá výrobu, zatímco sever ovládá finance, by se tím mohl rozseknout. Tolik z mého článku. I u nás byl v médii zaznamenán pokus o zavedení stanného práva v Jižní Koreji. Samozřejmě ne s rozborem toho, jak je prezident Jižní Koreji neoblíbený v žebříčcích vždy dole spolu s Petrem Fialou, ale kvůli dostavbě Dukovan. Samozřejmě radši nebudeme psát o tom, že opozice, která tam sílí, že odmítla poslat zbraně na Ukrajinu. Určitě to s tím nebylo nějak spjaté, s tím pokusem o vyhlášení stanného práva a samozřejmě Američané, kteří tam mají základny a vojáky, o tom vůbec nevěděli. Nikdy neslyšeli, nikdy neviděli. Politická krize v Jižní Koreji, kterou vyvolalo krátkodobé vyhlášení stanného práva prezidentem Yoon Suk-yeolem, zpochybňuje některé stěžejní průmyslové projekty, jeho administrativy a schopnost země řešit obchodní problémy. Na mezinárodní scéně se Yoon Suk-yeol snažil, aby se Korea stala světovým lídrem v oblasti jaderné energetiky. Vláda si zajistila místo preferovaného uchazeče o projekt jaderné elektrárny včera v hodnotě asi 16,9 miliard dolarů. Přičemž do roku 2030 plánuje export celkem 10 jaderných reaktorů. Probíhající impeachmentové řízení však vyvolalo pochybnosti o budoucnosti těchto iniciativ, upozorňuje The Korea Herald. Celé odvětví od financování projektů až po mezinárodní kontrakty je do značné míry závislé na vládní politice, uvedl pod podmínkou anonymity jeden z představitelů průmyslu. Vzhledem k tomu, že prezidentovo funkční období je nyní nejisté, víme, že byl odvolán impeachment, jsou vyhlídky chmurné. Obecně tyhle velké investice se prostě vždycky dělají pod dohledem vlády a to ve všech zemích, nejvíce v těch, které to popírají. Sucho v Jižní Africe. My se snažíme opravdu, seč nám naše skromné síly stačí pokrývat celý svět. Na jihu Afriky panuje kruté sucho, ale to téměř neprší. Zemědělství je zdevastované, chybí voda i potraviny, trpí ženy a děti a v poslední době se také zvýšil výskyt násilí. Stále více lidí na jihu Afriky trpí následky extrémního sucha, úroda usychá, hospodářská zvířata hynou a vody je všude málo. Nedostatkem potravin je v současnosti postiženo nejméně 26 milionů lidí. V Malawi se počet podvyživených dětí oproti předchozímu roku strojnásobil. Vědci viní klimatické změny a El Niño z toho, že ve velké části regionu letos téměř nepršelo. V důsledku toho utrpěla zejména úroda obilí. Například v Zimbabwe se podařilo sklidit pouze 600 000 tun na místo obvyklých 2 milionů tun. Mnoho polí leží ladem. Důvodem je i to, že zemědělci nemohou do vyprahlé půdy nic zasít. Zůstaneme v Africe, kde pozorujeme přímé pokračování dekolonizačního zápasu. Senegalský prezident byl do své funkce zvolen mimo jiné na základě slibu, že nově vymezí vztahy Senegalu s bývalým kolonizátorem, včetně objasnění masakru v Tiaroje. Jeho vláda pořádá v celé zemi velké vzpomínkové akce týkající se tohoto masakru. Podle některých politických analytiků je cílem senegalských zástupců odklon od Francie, včetně její vojenské přítomnosti tak, jak už se odehrálo v jiných afrických zemích. Paříž
postupně ztrácí vliv v řadě svých bývalých západoafrických koloniích. Francouzské jednotky byly v posledních letech vyhnány z Nigeru, Mali a Burkiny Faso a začátkem tohoto týdne ukončil dohodu o vojenské spolupráci s Paříží Čad, jedna z posledních zemí regionu, kde Francie udržovala rozsáhlou vojenskou přítomnost. Francie má v Senegalu stále asi 350 vojáků. Na otázku ohledně jejich další přítomnosti Faye naznačil, že to není něco, co by si Senegalci přáli. Historicky Francie zotročila, kolonizovala a zůstala zde. Je to pravda, je to přesné. Zaujal vás článek Petra Druláka, který propojil události šíleného týdne, mluvila jsem o tom v minulém podcastu, kdy se ukázalo, jak obrovskou silou destrukce a zasevání chaosu Spojené státy stále disponují. Petr Drulák píše, nikdo neozřejmil, jak Rusové svého údajného kandidáta prosadili, myšleno kandidáta do rumunských voleb, když vládu, bezpečnostní síly, média i organizaci voleb mají v rukou místní atlantisté. Není pochyb, že tyto i předchozí volby se odehrávaly pod zahraničními vlivy, ale ten nejsilnější přicházel ze západu, nikoliv z východu. Rumuni sice mohou volit, koho chtějí, ale výsledek se musí hodit Američanům. Nechají si to líbit? Ptá se Petr Drulák. Metody a hráči se liší. Může jít o místní odnože amerického hlubokého státu, Korea, Rumunsko, přebujelé a západem financované nevládky, Gruzie, i ústavní instituce jako prezidenti, Gruzie, Korea, či ústavní soudy, Rumunsko. Cíl je však všude stejný. Zvrátit demokratickou vůli lidu, která se Washingtonu nehodí. Když USA před 30 lety podporovaly demokracii na Dálném východě, na Kavkaze či ve střední Evropě, působili z pozice světového hegemona, který si je natolik jistý svojí přitažlivostí, že ví, že demokratická volba dopadne v jeho prospěch. Dnešní hroutící se impérium si už nemůže být jisté vůbec ničím. Je však dostatečně silné na to, aby se svými noshledy dokázalo zničit i to dobré, co kdysi pomáhalo tvořit. Pro demokratické síly jsou dnešní USA nepřítelem. Končí drtivou analýzu Petr Drulák. Pojďme na domácí události. Jan Keller našel paralely mezi českou hodnotovou politikou a mezi románem Proslůžky. Z úst vládních činitelů často slýcháváme tvrzení, že zejména v otázkách zahraničních razí naše vláda hodnotovou politiku. Co to vlastně znamená, to nezjistíme analýzou postojů a činů naší současné politické reprezentace. Je v nich příliš mnoho posluhování cizím zájmům, příliš mnoho měření dvojím metrem, příliš mnoho tolerance vůči špatným věcem, jsou-li ovšem páchány našimi spojenci, a žalostně málo porozumění pro zájmy naší vlastní země a jejich obyvatel. Naštěstí existuje literární zdroj, díky kterému dávají všechny piruety současné vlády jasný smysl a její na první pohled tak trochu zvláštní stanoviska se stávají rázem pochopitelná. Už téměř před 100 lety vydal spolek bibliofilů útlou knížečku obsahující esej Karla Čapka s názvem Poslední epos, čili román Proslůžky. Útlý svazek vyšel nákladem 440 kusů a je neprodejný. Přesto si musel někdo z vládních činitelů najít chvilku a jeho obsah do vládní politiky doslova okopírovat. Milan Daniel píše, a jsme rádi za to, že píše. Člověk je ale tvor společenský, píše Milan Daniel, a nechce žít jen v bezprostřední bublině svého okolí. Je součástí širšího celku a nechce v něm fungovat jako páté kolo u vozu. Blížící se volby v naší zemi vnímá jako příležitost ovlivnit více než jen úrodu na své zahrádce nebo sousedské vztahy. Původní Havel zaujal ve své moci bezmocných myšlenkou, třeba ničeho nedosáhneme, ale určitě ničeho nedosáhneme, když se o to nepokusíme. Tož pokoušejme se, píše Milan Daniel. Máme-li čisté úmysly, přihlasme se k tomu, že chceme prospět. Ti, kteří tak učiní, podrobme zkoumání, za skutečnou motivací není jen ona snaha získat moc a prebendy a zda charakter konkrétního kandidáta není z plastelíny. A hlavně zkusme docílit stavu, kdy případné zklamání z výkona politika bude znamenat možnost jeho nekompromisního odvolání. Argument také odkázal, díky za to, na rozhovor, který jsem vedla s předsedou Svazu spotřebních družstev Pavlem Březinou, jak koopy bojují se zahraniční konkurencí řetězců, jak se snaží udržet na venkově a jaké technologické inovace zavádějí. To vše jsme společně probrali. Na víkendové čtení si básničku připravila Jindřiška s přáním pěkných svátků, nechybí ani jazzové okénko od Honzy Schneidera a historický článek od Jirky Malinského. Obojí nás provází celý rok, pánové, díky za to. A to je pro dnešek vše. Přátelé, jsem ráda, že posloucháte týden podle argumentu, ale příští týden se s dovolením odmlčím. Myslím si, že Štědrý den není úplně vhodné načasování, ale možná si tak nějak říkám, že silvestrovské vydání
No, uvidíme. Bude to překvapení. Nenechte se zničit vánočními přípravami. Jsou opravdu důležitější události než umytá okna. Brzy zase naslyšenou, od mikrofonu se loučí Ilona Švihlíková.